byste bydlet někde v domě, který se otvírá jako kniha, volně pluje prostorem, anebo vypadá jako nějaký velký mimozemský tvor, pak byste možná chtěli bydlet v domě z dílny Zahy Hadid. Já jsem ráda, že mám ve studiu jejího českého spolupracovníka. Už od roku 2010 pracuje Jakub Klaška v Londýně, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, co jste si poprvé myslel, když jste viděl nějakou budovu od Zahy Hadid? Tak když jsem poprvé viděl budovu od Zahy Hadid, tak už jsem asi studoval architekturu. Takže mě vlastně jako asi prostě jsem byl absolutně zvědavý, jako jak se k tomuhle dostala, nebo jako jakým způsobem je byla vlastně schopná něco takového navrhnout, protože vlastně člověk na to, na takovéhle tvary nebo kompozice potřebuje dost velkou prostorovou představivost. Takže vlastně mě spíš jako zajímaly ty technikálie, jak se k tomu dostala, jako samozřejmě proběhlo určitě jako pocit zvědavosti, který mě vlastně už tenkrát k tomuhle způsobu tvorby jako přitahoval. A vás zajímala, já si myslím, že na to, aby člověk něco takového vytvořil, nejenom, že musí mít prostorovou představivost, ale musí mít neuvěřitelnou představivost jako takovou a musí mít v sobě v hlavě něco, nějakou takovou anarchii, prostě rozbourat tu dosavadní architekturu, ale to je laický pohled. Myslím si to dobře. Já myslím, že tam jako primárně nejde o to, o tu vlastně revoluci v architektuře. Já myslím, že spíš jako člověk postupuje s nějakým vlastním vnitřním zájmem, jo? Že vlastně ona, když se bavíme o stavbách Zahy Hadid, tak se jako nikdy nebojím používat slovo krása. Myslím, že jako to vždycky vychází vlastně z nějaký vnitřní logiky věcí. Takže vlastně jako to není jako primárně vlastně nějaký postoj rebela, jako spíš je to vlastně nějaký zájem v té vlastní tvorbě a vlastně objevování toho, co člověk v sobě má. No. Vy jste studoval v uměleckou průmyslovou školu v Praze, potom ano. Jste studoval ve Vídni, tam už jste se Zahou Hadid osobně potkal. Jak člověk se dostane k ní jako spolupracovník? Ona si ho najde, anebo se Jakub Klaška tak tichounce připlíží a špitne? Já bych s vámi jednou rád pracoval. Tak on... Vlastně ta líheň spolupracovníků se většinou už děje na univerzitách, jo. Takže vlastně to asi není jenom příklad Zahy Hadid, ale jako taky slavní architekti všichni po většinou někde učej. A takže tam mají docela přehled o tom, jako vlastně kdo tak nějak zapadá do jejich způsobu vidění, takže vlastně jako už jako určitý vlastně námluvy probíhaly během studia a potom jsem teda vlastně po mojí diplomové práci dostal nabídku se přesunout do Londýna a začít spolupracovat se Zahou. To jste musel udělat nějakou fantastickou diplomovou práci. Co to bylo? To práce bylo území v Berlíně, který původně, bylo to historický území olympijských her. A vlastně, který vlastně teď takým neutěšeným době a já jsem vlastně tam se zabýval takým způsobem, že bych vlastně předizajnoval olympijskou vesnici, takže člověk jako nemá jenom samostatné stadiony, ale vlastně je to spíš taková jako krajina různých sportovišť, vlastně jeden stadion prostě se přelívá do druhého a vlastně člověk je schopen z jednoho bodu vlastně vidět těch sportů víc a tak. A bylo to vlastně celý nový koncept nějakého olympijské vesnice. Já budu citovat jednu větu z vašeho staršího rozhovoru. Když děláte se Zahou a pro Zahu, není to jen práce, tak moc je to intenzivní. Když to není práce, co to všechno je? Tak... Ale to asi, to myslím, že by se dalo stáhnout i celkově na architekturu, nebo když to tak člověk bere vážně, tak vlastně se mu to tak jako prolne do celého života. Takže není padla, odchází. Není víkend. Ne, mě by zajímalo, jak vlastně tahle ta osobnost, o které se říká lecos, a teď se můžu dozvědět, jestli je to pravda, ovlivňovala myšlení lidí kolem sebe, styl života svých spolupracovníků, co vlastně, do čeho všeho vám sáhla Zaha Hadid? Já myslím, že jako do hodně věcí, myslím, že třeba i do účesu. Jako opravdu? že vlastně docela se tím bavila, když vlastně vždycky přizvala vlastně své kadeřníky do kanceláře a potom jsem si tak zvala různě jako zaměstnance a potřebovala je tam jako stříhat, tak to bylo docela
ona vás nechala ostříhat. No, ale to jsem, to jsem nebyl jenom já. No, jo, a to je hezké, ne? No, myslím, že to bylo dobrý. No. A když se to někomu nelíbilo, střih, barva a tak dále, tak mohl namítnout, jo, že to, jo, jako jo? Člověk tam se to probíhalo vždycky v nějakém dialogu, jako jo, ale bylo to docela vlastně... Bylo to docela vždycky taky jako zpetření toho dne, no. Když se někomu nepovedla nějaká skica nebo projekt, tak potom... Tak ho nechala ostříhat. Se opomstila. A blonděteho Ježka k tomu. Taky jste prý měli módní přehlídky občas no, u vás v kanceláři. No, vlastně v tom přízemí je prostor, jmenuje se to Zahadit Gallery, a tam vlastně pořádáme jak módní přehlídky, tak i nějaký... jak se to řekne česky, launches, jako produktů, mm-hmm. když vlastně něco... křty produktů. No, křty produktů. Takže je to vlastně taková jako sociální aktivita přímo v tom ofisu, aby vlastně ty lidi mohli přijít a trošku vidět i pod pokličku. A je to pořád ta stará škola v Londýně, kam si zahádit přistěhoval svůj pracovní stůl a naklepala na bránu neumělý nápis Zahádit Architect? To je pořád to místo? To je jedno z těch míst. Jo. Vlastně to je asi o dvě ulice dál, to, co jsem před chvílí popsal, protože na to už byla potřeba novější budova, ale pořád ještě i sídlíme v téhleté staré škole, kde člověk pořád vlastně může vidět, že tam původně ještě jako vstup pro dívky a pro chlapce. To je jako zajímavá architektura. Taková ta stará britská škola. Zahádit Architects má zhruba 400 lidí. Znala vás všechny? Teď teda nás je asi přes 450, ale myslím, že v době, kdy Zaha odešla, tak to bylo kolem 400. A myslím, že jako ona měla přehled hodně velkýho ofisu, jo, takže těžko říct, jestli znám úplně všechny, ale jako myslím, že jako 90% určitě. No. Takže jste byli taková rodina patřičně ostříhaná, no. Z modní přehlídky patřičně oblečená. Přesně tak. Vážně? Jakože třeba šel okolo vás model a ona řekla, to ti bude slušet, Jakub. Ne, ale jako určitým způsobem, když tam třeba byli ty modní návrháři, tak vlastně jsme se i tak nějak dostávali k tím věcem a jako člověk. Tak já v tomhle zase jako tolik odvážnej jsem nebyl, ale jako tak myslím, že určitou eleganci taky mě tyhle ty modní přehlídky naučili. Architekti většinou chodí v černém, přišel jste v černém od hlavy k patě, včetně hodinek. Mě mi zajímalo, jak to vypadalo, tohle je humor, ale jak to vypadalo, když jste seděli nad návrhy? Mm-hmm. Jakým způsobem pracovala s vašimi návrhy, s vaším myšlením, jak moc jste byli volní v tom, co jste chtěli dělat? Tak já myslím, že to je možná vlastně i rozdíl těch jiných kanceláří, nebo to, že vlastně Zahadicky dávala hodně důraz na ten počáteční část projektu, kdy vlastně vždycky jako tomu nechala i delší čas, takže vlastně nikdy jako nešla hned za prvním nápadem, vždycky jako vlastně chtěla vidět jako možnosti, nebo co všechno vlastně, otestovat limity toho místa, otestovat limity těch nápadů, takže myslím, že tam vždycky byl jako poměrně intenzivní proces na začátku, kdy jako ona sama skicovala, potom vlastně my jsme do toho taky skicovali, potom vlastně nějak konsenzuálně jsme se dostávali k tomu, co by mohlo nás zajímat a potom stejně třeba jako člověk ještě paralelně prostě rozvíjel 2-3 nápady na jeden projekt, jo, až potom vlastně se tak nějak jako usídlil na jednom, takže to byl vždycky poměrně intenzivní proces. V roce 2014 jste vyhrali zakázku, takže podle Zahy Hadid bude vypadat okolí Masarykova nádraží. Vy jste teď řekl, jakým způsobem jste s významnou světovou architektkou spolupracovali. Mm-hmm. Jak to bylo s Masaryčkou? Bylo to úplně stejné? To schéma vlastně toho počáteční fáze projektu byl stejný. Vlastně prostě seděli jsme nad projektem, snažili se číst to území, Zaha tam taky skicovala spoustu věcí, zkoušeli jsme jako hodně rozdílných nápadů. Ještě vlastně u soutěží to většinou taky vychází tak, že člověk jako si dá tak s klientem tak v půlce té cesty takovou jako takovou prezentaci vlastně, kde my většinou se nebojíme ani jako ukázat těch věcí víc, jako vlastně vpustit klienta do procesu, takže jsme vlastně ukazovali i několik variant a vlastně společně se jako snažili prostě dostat k něčemu
co by se jim líbilo, to se teda nakonec povedlo. A takže opět jsme měli jako pár těch nápadů. Tam bylo vlastně důležitý v tom, že jako záhy jsme zjistili, že to je spíš urbanistický projekt než architektonický, takže mám bylo jako potřeba vlastně přečíst si dobře to území a vlastně interpretovat ho nějakým jako kvalitním rukopisem. Co pak pro vás to není problém? Vy si okolí Masarykova nádraží umíte celkem živě představit, ale je to tak, že když Zaha Hadid navrhuje nějakou prostoru, takže ho nutně potřebuje vidět. A nebo jí stačí jenom prostě všechny mapy, fotografie a tak dále a na tom místě vůbec nemusí ten architekt být? To se asi liší projekt od projektu. Myslím, že Zaha samozřejmě střední Evropu hodně dobře znala, nebo jí měla i hodně ráda, jako tím, že vlastně jí učila ve Vídni 15 let, takže v Praze xkrát byla, takže jako vlastně myslím, že jí to území nebylo cizí. Když to mám teď zobecnit, tak samozřejmě taky třeba já osobně jsem taky navrhoval na území, kde jsem třeba nebyl. A já myslím, že to je možný, jo. A když se vlastně koukneme na nějaký klenoty světové architektury, tak jako já nevím, v kolik příkladů bychom napočítali, že to je přesně od někoho, kdo v tom místě vyrůstal nebo žil, ale že vlastně většinou jsou to jako svým způsobem importy. Myslím, že je potřeba, že ten architekt si jako vlastně jak doktor podívá na to území, zjistí, co je špatně a potom se pustí do práce. Do nápravy. No mě právě zajímá, jaká to byla výhoda, že vy jste v Zaha Hadid Architects taková velmi barevná multikulturální společnost, takže jestli to není tak, že ona řekne, tak Jakube, ty seš Čech, ty si vezmeš Masarykovo nádraží a ty seš Chorvat, takže ty budeš dělat tamhle a ty budeš dělat v Americe a tak. Funguje to? Můžete vy jako Čech říct, hele, tohle u nás nikdy nebude fungovat? To myslím, že asi z meritu věci bych jako neřekl, no, že člověk vlastně potřebuje, člověk právě potřebuje otestovat ty limity a jako tomuhle se nebráním, jako já si myslím, že vlastně na začátku toho procesu jako je dobrý bejt tak jako na hraně, nebo myslím, že to je vlastně dobrá pozice, kde bejt. A že člověk už by neměl vlastně jako hned zajíždět do nějakých zažitých schématů, takže já myslím, že tohle to neproběhlo a ani to ono většinou podle tohohle schématu nefunguje, jako že se projekty jako tak nějak, že se týmy seskupujou podle toho, jako odkud lidi pocházejí, to asi. Takhle ne. To není, to je jenom moje naivní představa. Víte, co by mě zajímalo? Co na Masarykově nádraží z toho, co vy jste navrhli, protože jste se pouštěli různými směry, co tam nebude stát? Byla tam nějaká hodně, je tam krásná zlatá věž v tom aktuálním návrhu, ale byla tam ještě nějaká větší fantazie? Myslíte z toho procesu, z toho, ano, co jsme, jo, co Zaha schodila pod stůl? Tak já myslím, že jako nám zůstalo v ruce to nejlepší řešení. Co se týče té zlaté věže, tak tam bylo asi 5 variant předtím, ale myslím, že jako že to, co je teď, je vlastně nějaký jako nejvyspělejší řešení z toho, co bylo. No. Je to u významného architekta stejně jako u malíře? Vzroste cena jeho děl po jeho odchodu? Nebo zájem o ně? To je těžký spekulovat. Myslím, že tak asi to u nás jako, já myslím, jako kdybych to měl zobecňovat, tak vlastně v tom asi nevím, jestli jako se to dá takhle říct, ale co se týče naší tvorby, tak vlastně ten zájem je docela konstantní. Teď teda bohužel poslední 2 roky už projektujeme bez Zahy, ale vlastně kancelář pořád roste, nebo teď je nás teda nejvíc, co kdy bylo. Takže na vaši otázku asi by se dalo říct, že jako ten zájem mírně zroste dokonce, ale myslím, že tak nějak, když to člověk zprůměruje, jak je to konstantní, že vlastně jsme nezažili nějaké jako polevení, co se týče množství práce. Bavil jste se někdy se Zahou Hadid o jejich začátcích, kdy sice projektovala fantastické stavby, ale nikdo je nechtěl? Jo, to jsme se docela často bavili, to byly vždycky jako hodně inspirativní rozhovory. Co o tom říkala, nebo co na tom bylo to nejzajímavější? Já myslím, že prvních 10 let vlastně
kdy třeba je učována londýnský AA, tak vlastně veškerý úsilí dávala do těch obrazů, který vlastně na začátku tvořila. Jo. Takže vlastně celý to jako finální médium vlastně bylo ten obraz. Jo. Že vlastně ona už podle mě si jako budovala také jako taky vlastně svůj architektonický slovník vlastně přes ty svoje malby a myslím, že to finální médium vlastně nebyla ta postavená stavba v její hlavě. Jo. A to až když vlastně začala být po určitý době jako hladová postavení, tak vlastně mohla potom použít celý ten slovník, který si vybudovala. Takže myslím, že ten proces byl takovej. No. Mě by zajímalo, protože ty její budovy jsou fantastické, vypadají jako otevřená kniha, kde vítr rozfoukal listy, nebo vypadají jako nějací podivní, velcí tvorové, nesmírně ladní a krásní. Já jsem si říkala, já bych v tom chtěla bydlet. Ale můj kamarád řekl, já bych to nikdy nechtěl stavět, protože bych nevěděl, jak. Máte těžkosti? Konstrukční. Asi bych řekl, že ne. Jako myslím, že vlastně asi spolupracujeme s inženýrama, který mají rádi adrenalin. A postavíme tenhle oblouk a uvidíme, jestli vydrží. Takže oni vlastně docela jako rádi s náma spolupracují, protože si vlastně něco vyzkoušejí, nebo jako jdeme na nějaké limity těch řešení a člověk vždycky něco najde, člověk se vždycky něco nového naučí. Takže já si myslím, že jako naopak jsme docela populární, co se týče inženýrů. Co kompromisy a Zaha Hadid? No, to... Vy jste říkal, že když jste dělali Masarykovo nádraží, že jste se někde na půlce cesty sešli s těmi investory. Jestli kdyby ta schůzka, i když to je velká zakázka, spousta peněz, byla taková, že by řekli, paní Hadid, vy prostě tohle my tam nechceme, to se nám nelíbí. Jestli by byla schopná tohoto kompromisu, anebo jestli byla tvrdohlava? Tvrdohlava určitě byla. A myslím, že kdyby byl takovýhle scénář, tak by to spíš skončilo tak, že by chtěla udělat něco úplně jiného. Jako, že by tomu vlastně dala ještě jeden pokus, ale jako vlastně brát existující schéma a nějak ho jako znetvořovat kompromisem by asi v tu chvíli, když jsme ještě na začátku projektu, asi nebyla cesta. Takže by to šlo do koše a šli byste úplně jiným směrem. Asi se by úplně znova, no. A jak těžké je vykročit jiným směrem, když u člověk má prostě v hlavě představu, na které třeba rok pracoval? To není zase tak moc složitý. Já myslím, že jako člověk jenom se jako naladí nebo se inspiruje jiným nápadem a vlastně vyvíjí jiné schéma. Takže myslím, že jako naopak se může vzdělat tím předchozím schématem a pustit se do toho znova. No. Když se vrátíme k Masarykovu nádraží, jak často se architektovi stává, že dostane příležitost navrhovat přímo v centru města? To je asi teď, to záleží na jakém kontinentu navrhuje. V Evropě. Zastavěné. Pořád samozřejmě také zakázky jsou. Teď jde o jejich měřítko. Že většinou to bývá samostatná budova nebo tak. Teď vlastně revitalizovat celé území v centru města, to se vlastně stává jenom v příkladech, když právě je nějaké území zbyde po infrastruktuře nebo tak. Ale tak jako je to určitě unikátní. A teď se to stane. Můžete konec konců, jestli jste z Prahy a okolí vidět tu výstavu návrhu revitalizace je u vstupu do Masarykova nádraží z ulice Na Florenci. Konec konců dnes, zítra, tam bude k zastižení i dnešního Stradiožurnálu Jakub Klaška. Vy jste tam normálně pro veřejnost. No, já budu chtít s vámi diskutovat o tom, jak se mi to líbí nebo nelíbí a přijdu tam. No, ano, to je přesně ten plán. K čemu to bude dobré vám, když už ten návrh je vlastně hotový? Vlastně veřejnost může promluvit třeba, co se týče složení nějakých těch obchodních prostor a tak, tak tam si myslím, že je docela dobrý vlastně vědět, co tím lidem tam chybí na tom daném místě, takže potom vlastně to může ovlivnit vlastně samotné zadání, co se týče pokračování toho projektu, takže určitě tohleto a asi jakýkoliv podněty. Zmůže ještě něco moje slovo teda na poslední chvíli? Takhle, jako určitě, projekt se vždycky vyvíjí do té doby, než se postaví. Mm-hmm. Tak tady je důležitý, aby vlastně pokračoval v logice návrhu zahrady. Ale jako tam je prostor pro spousta připomínek. Stavět se začne kdy? V plánu je v příštím roce, v polovině 2019. A začíná se věží?
Začíná se, ano, začíná se tou první budovou na západní části Hřešeného území. To je to, čemu se říká Zlatá věž. Ano. Pojďme na otázky našich posluchačů. Pavel Drahovzal píše, nezhorší zastavení volných prostor okolo Masarykova nádraží koncentraci splodin ze stojících nebo popojíždějících aut na magistrále a v Hybernské ulici? Tak to... Jestli je to přímo jenom omezený na splodiny z aut, tak myslím, že ne. Myslím, že ten koridor té magistrály vlastně tam zůstává, takže stejně se to jako odvětrá. Spíš si naopak myslím, že tím, že třeba vzniknou další podzemní kanceláře a tak, tak ta povrchová doprava se jako zlepší a myslím, co se týče koncentrace splodin, tak to nebude mít negativní vliv. Hmm. Vít Švehla, toho zajímá váš názor na to, že Česko prý údajně patří k nejhorším zemím světa, pokud jde o rychlost stavebního povolení. Tak tady se obávám, že pan Švehla má pravdu, že jako opravdu rychlost řízení v Čechách je pomalejší ve srovnání s dalšíma zeměma. Tak jako člověk jako v praxi jako architekt, tak se s tím musí pasovat, no. Musí s tím počítat. No. A kde to jde dobře? V kterých zemích třeba? Teď je asi složitý, jak definovat dobře, ale co se týče třeba rychlosti tak myslím, že třeba Asie je jako v tomhle tom nejrychlejší. Hmm. Má architekt pracující pod slavnou značkou Zahy Hadid i nějaké vlastní ambice? Jakube? No určitě, tak... Mě by zajímalo, jestli to vlastně jde, protože vy jste pokračovatelé té architektonické linky Zahy Hadid. Ale jestli Jakub Klaška sám si myslí prostě na to, že tam bude podepsán jako Jakub Klaška, ne jako Zaha Hadid architekt. Já myslím, že také v mém případě je důležitý vlastně si tak nějak jako objevit sama sebe. Ale to samozřejmě neznamená, že to nemůže dělat vlastně pod hlavičkou Zajhady, to jako myslím, že ty věci se nevylučujou. Já vlastně z tohohle toho hlavně jsem třeba teď poslední dva roky taky začal učit. Takže to vlastně je něco, kde člověk taky sám jako vlastně sám sebe objevuje, protože vlastně si musí tak tu jako agendu vlastně svým způsobem definovat. Takže je to celý jako dlouhý proces a jako prostě hlad pořád mám. No. Kde učíte a co učíte? Já učím na londýnském Bartletu a učím čtvrťáky a páťáky, to je taky, vlastně tam to funguje stejným principem jako třeba tady na Úprumce, takže je to taková jako svým způsobem nějaký masterclass. Posluchači to většinou neznají, jak to funguje, takový masterclass? Takže člověk většinou učí ve dvou a bere si své studenty a ty potom vzdělává nějakým intenzivním dialogem a vlastně vede jejich projekty. Takže vlastně každý rok mám asi 15 studentů. V čem je to pro vás přínosné, kromě toho, že si sám definujete nějaké podstaty prostě práce toho, co chcete? Člověk, když vlastně opravuje jiný lidi v práci, tak si jako sám uvědomí své vlastní chyby. Takže to je docela dobrý. Nebo se taky z toho spoustu dozví, protože vlastně člověk, když začne tenhle proces, tak nikdy neví, co je na konci. Takže jako vlastně ten... Myslím, že jako i proto třeba i zahaučilo, nebo já myslím, že skoro každý jako slavný architekt určitě nějakou epizodu života učil a myslím, že byla vždycky dost přínosná. No. Martin se ptá, co bude v rámci Masarykova nádraží s ošklivým autobusovým nádražím Florence. Tak to právě ve druhé fázi projektu se snažíme napojit na celou takovou páteř veřejných prostor, kterou tam budujeme. A doufám, že právě to se otevře do takového jako radiálního náměstí, který právě bude spojovat i Prahu 1 s Prahou 8 a potom i vlastně železniční muzeum, které se plánuje na druhé straně kolejiště. Takže tam myslím, že vlastně celý ten dopad na Florence by mohl být hodně kladný. Františka z Kolína, ta se ptá zase na Zahu Hadid. V čem byla neopakovatelná a kdy si uvědomujete, že vám tahle slavná dáma nejvíc chybí? Teď asi to je složitá otázka. Ne? To je asi otázka na závěr. Neopakovatelná, no asi jako tím svým přístupem a energií a vlastně jako to, co rozhýbala, já myslím, že jako ovlivňovat celou generaci, ať si to lidi chtějí připustit nebo ne, ale a v čem bude chybět, no tak právě asi v této energii, nebo v tom, že vlastně to tak trošku
protřepala tu profesi. To mě by zajímala spíš taková ta osobní energie, když vy jste byli v ateliéru, jestli to tak mohu nazvat, jestli si to představuju správně, a vstoupila tahle bytost, co se jako dělo? Já jsem ji nikdy nezažila, nikdy jsem ji ani neviděla, jak to vypadalo? Tak člověk vždycky chtěl vlastně prodiskutovat něco, na čem pracuje, takže vlastně vždycky se to jako změnilo v nějaký konzultace, které teda nebyly až tak formální. Myslím, že už jako spoustu srandy jsme u toho taky měli, ale jako vždycky člověk hodně vyhledával jako názor Sahy. No to, vy jste řekl, že měla neopakovatelnou energii, mám si představit něco, jako že za dveřmi vybuchne granát, prostě rozsvítí se celá místnost a vstoupí něco neopakovatelného. To ani ne, já myslím, že zase jako byla žena pár slov, jako že zrovna nebyla moc jako upovídaná, ale že zase jako ty slova měly takovou razanci a přesnost, že jako člověk hned vlastně věděl. No. Věděla, co říká, věděla, jak to chce. Jakub Klaška je architekt, dnes byl hostem Radiožurnálu, v pátek ho můžete potkat i na pražském design bloku, ať už se budete chtít zajímat o Masarykovo nádraží a nebo jinou koncepci stavby. Jakube, děkuji za vaši návštěvu, za to, že jste si na nás udělal čas, ať se vám daří. Děkuji. Lucie Výborná přeje hezký den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.